Wow, kamarádi, podívejte se na tohle. Opravdu to chci sníst. Dort bude určitě můj. Vidíte, na mém tričku je kruh, což znamená, že dort bude můj. Na dortu je dokonale rovnoměrný kruh. Mýlíš se. Ve skutečnosti má dort dokonalý čtvercový tvar. A všechno čtvercové je moje. Ne, je kulatý. Zopakuj si geometrii, je to čtverec. A já vím, jak z něj udělat trojúhelník. Budeme sedět dokonale. Kousek ufiknu a můžu to ochutnat. Padneme jako ulitý, že jo? Jo. Já se teďka tak najím. Zatímco se sem a Phoebe hádají. To je dobrota. Seme, znovu to opakuji. A doufám, že naposled. Dort je čtvercový. Koho to zajímá? Prostě ho sním a je to. Ještě ten kousek neuškodí. Mňam, mňam. Phoebe, poslouchej mě. Dort nemůže být čtvercový, protože je svrchu kulatý. Hranatý nebo kulatý, to je jedno. Hlavní je, že můžu nakrájet na trojúhelníkové kousky a sníst. No, oni se tam perou a já si můžu vychutnat poslední kousíček. Tak a dost, kamaráde, když to nechápeš, tak to máš. To ty nic nechápeš. Ale ne, a kde je dort? Mňam. Vy už jste skončili? Všechno jsem dělal podle pravidel, koukejte. Trojúhelníkový kousek, trojúhelník na tričku. Byl to moc vynikající dort. Vítejte v geometrické výzvě s jídlem. A tady je balíček. Tady jsou palivé chipsy Doritos. Ty je hustý. A kdo to řídil? Co se smějete? Hele, ne, to je opravdu celý pytlík ostrých chipsů. Fajn. Co mám dělat? Budu to muset sníst. Phoebe, to zvládneš? Počkejte. Oni jsou trojúhelníkoví. Andy, dej si načos, jsou pro tebe. Co? Načos? Trojúhelníkoví? Jo, to je vlastně pravda. Ale jsou tak ostrý. Já to nechci jíst. Haha, Andy je loser. Teď bude jíst ostré chipsy. Já se bojím. Doufám, že už máte nachystanou hadici s vodou. Ale počkejte chvíli, něco mě napadlo. Můžu udělat z trojúhelníkových chipsů jeden velký kulatý kus s pomocí pálivé omáčky. Já jsem geniální. Tak, takhle slepíme. Extra pálivou omáčkou tabasco. Hustý. Tahle obrovská bramburka už není moje. Žijel jsem. Jo, je to pro tebe, můj milovaný kamaráde. Co? Jak se ti to povedlo? Teď to opravdu odpovídá mému tvaru. Ach ne. Dobrá, ochutnám to. Donesl jsem veškerou vodu, kamarádi, kterou můžete. Tady brzo začne strašně velký požár. O, začíná to! Andy, Phoebe, jak jste na tom? Seme, nech toho. No, vypadáte hezky. Jinuhla jste ten oheň na Phoebe hlavě. Lidičky, promiňte, ale ta bramburka je strašně pálivá. Už to nebudu jíst, jinak vás určitě spálím. Kde je všechno jídlo? Zvláštní. O, už se přiletělo. A ještě něco. A ještě něco. Hustý, možná spadne ještě něco dobrýho. Ne, dobrá. Koukejte, to jsou palačinky. Kež bych je mohla sníst. Jak sníst? Ty jsou kulaté, takže jsou pro mě. Phoebe, on má pravdu, ale já bych taky chtěl kousek. Dneska jsem oficiálně hladový. Teď se výborné palačinky plu jahodovým sirupem a večer se povedl. Paráda. Miluji tuhle pochoutku. Jednoduše nejlepší kulaté jídlo, jaké jsem mohl dostat. A ten sirup je úžasný. Je to lepší, než jsem si myslel. Ach jo, musím přijít na to, jak ochutnat ty kulaté palačinky. A mám nápad. Mám tu čtvercovou formu. S její pomocí můžu z kulaté placky vykrojit čtverec a sníst ji. Hotová! Seme, nech si našlat, ale ty kulaté palačinky se najednou stále hra na týmech, takže jsou moje. A teď se budu vychutnávat já. Ale ještě tu chybí šlehačka. Teď si jde na palačinky a můžu to ochutnávat. Mňam. Podívejte se na ten obrázek, snažila jsem se. To je teda sranda. Co je špatně? Ach jo, šlačka spadla.
Ale chuť palačinky to nějak nezhoršilo. Naopak je moc výborná. Mňam. Já chci taky ochutnat palačinku. Phoebe právě zbývá poslední. Musím z toho čtvrce nějak udělat trojúhelník. A je to snadné jako facka. Můj světelný meč mi s tím pomůže. Phoebe, teď rozkrájím tvojí palačinku červeným. A je to, juchu! Teď mám dvě trojúhelníkové palačinky. Všechny jsem vás oklamal. Ups. Stůl jsem nechtěl rozfiknout. Ale dopadlo to skvěle. Fajn, ochutná palačinku. To je tak výborná. Nedívejte se mi tak do pusy, prosím. Co nám to vezou tentokrát? Ty, podívejte se, to je zmrzlina. Ahoj. Wow. Tu máme krásnou zmrzlinku. Je tu vaflový kornout, kopeček zmrzliny a celá tabulka čokolády. Úžasný. Chci čokoládku. Hej. Pokud se nevšiml, tak je hra na tajci, znamená, že je moje. A já si vezmu svoje. Tenhle kopeček zmrzliny se mi moc líbí. Co? A co zbyde mně? Hele, kopečkovému tvaru sedí 100% a tvůj trojúhelník sem prostě nějak nezapadá. Momentík, to z toho zmrzlinu se opravdu jen ten vaflový kornout? A co s ním mám dělat? Fajn, ochutnám to. Není tak špatný. Ujde to. Andy, přiznej, že mám mnohem větší štěstí. Moc miluji zmrzlinu, zvlášť tu kopečkovou. Mňam, je tak výborná. Je studená, ale já to všechno sním. A já mám výbornou čokoládu. Nemůže být nic lepší než čokoláda. Je to ta nejlhodnější sladkost na světě. A sním ji úplně celou. Skoro jsem dojedl svůj vaflový kornoutek. Dokonce mi chutnal. Phoebe, máš čokoládu pod svém obličeji. A co je se semem? Všechno je v pohodě, situaci mám pod kontrolou. Zbývá mi jen sníst trochu zmrzliny. Jaké zmrzliny? Tahle trojúhelníkové na lžíci? Sním jí sám, nenamáhaj se, kámo. Mňam. Sakra. Čím vás asi překvapí tentokrát? Stůl je docela prázdný. Jsem super trojúhelník, hledám tu trojúhelníkové dobroty. A já se zahraju s Popit. Skvělá věcička. A co mám dělat já? Jasně. Mám kufřík s nějakými dobrůdkami. Je to moje skrýž. Zatímco se kámoši nedívají, můžu si dát malou svačinku. A tady je můj oblíbený milovaný sendvič. Seme, co chceš? Ten sendvič je úplně hranatý. Tak to ani nemysli. Phoebe, milíš se. Teď ti to ukážu. Koukej, tady je kulaté jídlo. Tahle rajčata a šunka jsou různě v mém tvaru. To je všechno s ním a pak můžeš dojít svůj sendvič. To je dobrůdka. A já mám taky docela hlad. To je výborný. Lepší, kdyby se zhrál se svým Popitem. No co ty, můj sendviči? Andy, podívej, tady není nic trojúhelníkového. Co jsi to udělal? Ne, můj hranatý sendvič. Se svými kamarády se musíš dělit, Phoebe. Nezapomínej na to. A tyhle trojúhelníkové sendviče jsou pro mě to pravé. Jsou tak dobré. Děkuji ti za takhle hodnou svačinku. Moc mi to chutná. Udělal jsem si ho pro sebe a ne pro tebe. Všechno jste mi snědli. Jste hrozní. Já už ani nic nebudu ukazovat. No, vaše lavičky jsou tak velké a moje. Jen promiňte jejich velikosti. Nemusíme nic srovnávat. Je se ti dali. A já mám bruskou láhev želez příchutí huba huba. To jsi ještě neviděl tu moji. Nenže je velká, ale taky krásně barevná. Na tvoje lavičky vypadá ve srovnání s naší opravdu legračně. Ale jsem si jistá, že moje žile bude nejlepší. 100%. To je tak dobrý. Ještě jsem nechutnala žile s příchutí KitKat. Je to vynikající. Počkejte, ale jak se dostanu k žile na dně lahvičky? Budu to muset vylízat. Oj, já jsem se zasekla. Ale ne. Quentine, pomož mi prosím. Vytáhni tu láhev. Je mi netrhní jazyk. Nejde to. Oj, ty no promiň, to jsem nechtěl. Všechno je v pohodě. Hlavní je, že je jazyk venku.
skvělý, takže teďka můžu začít se svým želé. Jen se podívejte, kolik toho je a vypadá to tak lahodně. To mě nutí to všechno spolknout najednou. To je mňamka. A ještě z mého želé můžu nafukat bublinky. Wow, to je pěkný balonek. Jo, teď se s ním můžem hrát. Jo, to je zábava, super. Kventine, zkus hlavičku. Levou zadní. Oj, teď jsem celý ulepený. Hnus. No, teď jsem se děla, abych zkoušela želé s příchutí Skittles. I když, nejde, to musím nějak vymáčknout. Není to tak snadný. Ne, to nepůjde. Ty no, Kventine, pojďte sem, potřebuji vaši pomoc. Zmáčkněte lahvičku z obou stran a já si vychutnám želé. OK. O, a tady je. To je dobrota. Já už jsem unavený. No co, už to stačí? Jo, já už jsem taky unavená. Ty jo. Zdá se, že se naše Sophie stejně zbarvila. Ty jo. Jo, to bylo bezva. Co se na mě tak díváte? Ale ne. Myslím, že mi je to špatně. Ty jo. No, ale se to si pochutná na lhodném želé. Wow, kolik je to zmrzliny. Ale ona je brokolicová. To vůbec není dobrý. To je nezákonný. Jsem dokonce ráda, že mám tak malý belíček. Teď to s ním rychle skoncuju. O, a to je hnus. Dobrá, myslím, že jednu žici můžu sníst. Jen musím to zmrzku dostat ven. Oj. To bylo trochu mimo. Měla spadnout o pár centimetrů níž. Ale aspoň ji může vyhodit. Jak jako? A kdo to bude jíst? Stejně to musíš ochutnat. Co je to za hloupá pravidla? Neznáším brokolici. Dělá se mi z toho špatně. Oj. Já budu zvracet. Ten horší zmrzlin, jakou jsem kdy jedla. Oh, Kventina, Sophie, nezávidím vám. Teď ty, Sophie. Už si umím představit, jak je to hnusný. Nejdřív to ochutnám prstem. O, a to je ale hnus. Musím něco vymyslet. Jo, já vím. Když se ta zmrzlá samotná nedá jíst, tak bych ji možná mohla nějak vylepšit. To mi pomůže čokoládový syrup. Šlehačka. Barevné posypky. A ozdobím všechno pokytičinkama a jahůdkou. Jo, to je hned jiná věc. Tohle bych asi měla zvládnout. No, ochutnám. Dokonce na tom něco je? Tyhle pochoutky bych mohla sníst na celý kýbl. No a je to. Oj, radovala jsem se moc brzy. Vůbec to nebylo dobrý. A vypadá to, že se teďka pěkně krknu. No to ne, já jsem proti. Takže ti zalepím pusu. Už to je dobrý. Ale ne, škoda, že mě čeká to samý. Ale jsem přeci chlap, takže se s tím obrem v kýblu musím poradit. Já se ničeho nebojím. Musím to zvládnout. Počkejte, a kdo tady otevřel okno? Proč mi taková zase zima? Já mrznu. Musím si vzít fén na zahřátí. A už žádná zmrzlina. Mohl bych z ní nastydnout. O, jasně. Když se ta zmrzlina rozpustí, změní se na koktejl. A vypít to bude mnohem jednodušší, než sníst tak obrovskou kouli. Uj, to tak smrdí. Ale to nic. Zvládnu tu smradlovou pořečku. Ochutnám. O, a to je takový hnus. Dobrá, pokusím se to všechno vypít jedním douškem. Kventine, nevyšlo to, ale za pokus to stálo. Holky, je takový byl politý hnojem. Zacpěte si nosy, strašně to smrdí. A zase mám tu nejmenší mňamku. Ale můj koktejl je mnohem větší. A ten můj je největší. Lidi, už se těším, až to vypiju. Tak rychle pijte ty svý mrňousy. Jo, snadno. Svůj koktejl vypiju na jeden zátah.
hustý. Oho, to je divný. To je neobvyklý efekt. Osle, to bylo dobrý. Kventine, teď ty. Snadno. Pití brčkem trvá moc dlouho. Radši to udělám starým osvěšeným způsobem. To je dobrota. Ty jo, koukejte. Teď jsem celý fialový. To je skvělý koktejl. Je to jako nějaký kouzelný lektuár. Sophie se jediná, kdo zbyl. Konečně. Mám takovou žízeň, že teďka tu sklenici prázdním jedním brzem. Jo, bylo to výtečné. O, co je to se mnou? Zdá se, že se děje něco zvláštního. To je hrůza. Sophie se proměnila v... Stůjte, kam běžíte? Počkejte! To jsem já, Sophie! Jo, asi budu první, kdo bude jíst popcorn. Můj balíček je nejmenší. Ach jo. Ten můj je prostě gigantický. Klasická velikost mi taky bude vyhovovat. No, mám tam jedno zrníčko. Ale vím, jak z toho dělat popcorn. Stačí ho položit na stůl a poté pomocí lupy zachytit sluneční paprsky. Zrnko se pak zavře a změní se na popcorn. To je nápad, co? Tak a je to. To je vůně. No, je na čase to vyzkoušet. Lahodný. Ale škoda, že jsem toho měl tak málo. Sophie, dej ty, ochutnej si popcorn. To je popcorn, ještě ho musím udělat. O, já vím, co mi pomůže. Toustovač. Má obrovskou teplotu, takže zrnka budou hnedka hotová. Nasypu to tam a zapínám. Tak. Tyjo. Nejenže se udělali, ale taky z nich jsou krásný tousty. Wow. Kvente, nepromiň, ale tvoje hlava je skvělý místem pro přistání. No, ochutnám. To je báječný. Ty no, tohle ti bude určitě moc chutnat. O tom nepochybuju. Hned se vrátím, lidičky. Těch zrn mám tolik, že to bez trouby očividně nezvládnu. A zatímco se popcorn dělá, trochu si pohraju. Musím se přece něčím zabavit. Jo, já si všechny porazím. Tu máte. Čím je to tak cítit? A, to je můj popcorn, je hotový. Kámen, nůžky, papír. Co to je? Vypadá to jako popcorn kalypsa. Co je na tom špatného? Za to je ho dost pro všechny. Na něj! Jako první chce, abyste mi udělal burger. Velký a výborný. Burger? Snadno. Mňau. Nikdy v životě jsem burger nedělal. A opravdu jsem nadšený, že můžu začít. Určitě tam dám rybičky. Ježíš, pomocí svých ostrých drápků, sanotejl si tu plechovku. Mňau. Mňau. Rybka v mém burgeru nahradí kotletu. Ryby miluju víc. A teď potřebuju nůž. Na co ti bude ten nůž? Neboj se, nedotknu se tě. Potřebuji nakrájet rajče a sýr. Bez nich by to nebyl burger. A jak voní? Sám bych si tu lahůdku dal. Mňau. Už mi tečou sliny. A já chci udělat sladký burger. Na sladké housce budu mít jelé bombonky. Jahodou zmrzlinu Baskin Robbins. Jo, to byl geniální nápad. Bude ve formě srdíčka. Pak tam dám kyselé hady. A já si to poliju sladkým jahodovým sirupem. Ten se tak krásně roztéká. Zakryju to další houskou a mám hotovo. To je nádherný burger. Myslím, že vyhraju. Vyhraješ? Děláš si srandu? Ty mě chceš asi rozesmát, co? Ten burger je hrozný. Možná toho necháš? Já ti teďka dám lekci. Tak se budeš smát. Mňau. Co? Neopovažuj se! Tohle je moje mouka! Ještě jednou ti povídám. Dej tu tlapku pryč. Já nevím, co říkáš. Podle mě je to vtipný. Mňau.
O, chytil jsem jí. Jo, vždycky jsem měla rychlé reakce. No co, pane kocoure, jak se ti líbí tohle, ha? Mňau, nech to! Vždyť je to sranda, ne? No dobrá, dost bylo hraní, je na čase začít vařit. A se začnu s houskama. A na ně si musím udělat těstíčko. Ideální. Ale to není všechno. Dnes si zapomnu na zeleninu, kterou musím nakrájet na tenká kolečka. A jistě, že mleté maso. Z něj udělám krásnou kotletku. Ale předtím toto musím předat pár koření. A omáčky jsou taky moc důležité. Ale já si udělám vlastní, podle svého vlastního receptu. Kotleta je ideální. Zbývá jen udělat housky a sestavit mého obra. S tímho burgerem určitě vyhraju, to je jasný. Je nejen velký, ale taky moc šťavnatý a dobrý. Jen se na to podívejte, to je nádhera. Všichni by se ho rádi dali. Vítězství jenom v kapse, to je jasný. Jo, je ideální ze všech stran. Mňau, taky bych ho ochutnal. Mě taky tečou sliny. Ale je to všechno pro Linci. Dobrou chuť, malička. Wow, všechny burgery vypadají tak lahodně. Až na tenhle. Co to z něj smrdí? Ale ne, to jsou ryby nebo co? Fuj, tak to teda fakt nechci. Kocoure, proč jsi mi to udělal? Mě nesnáším ryby. No a tenhle burger už chci vyzkoušet. Je to krostomilý. Ha. Je vynikající, sladěvčký, moc cool. No a teďka zbývá vyzkoušet tohle megaburgera o čevku kapse Eatna. Tohle není jen burger, to je celý dort. Páni, to je chuť. Je to nejlepší burger mého života. Jsi jasný vítězem, šéfe. Jo, viděl jsem, že vyhraju. Konec konců, já jsem šéf. A vy ne. Mňau, moc si o sebe myslíš. A tebe jsem taky porazil, kocoure. Tyjo, chudák šéf Eaton. Probudil šelmu v našem malém klupáčovi. Mňau, ještě jsem neskončil. Mám ještě pořád hlad, tak mi dělejte lahodná míchaná vajíčka. Ha, levou zadní, to je jednoduchý. Já budu dělat vajíčka v takovéhle formičce. Mňau. Budu mít obrovské žluté oči, které udělám ze žloutků. To je zábavné. A opravdu vypadá jako já. Zbývá přidat slámek. Udělám z něj ouška a mašličku. Dám to na talíř. Udělám ouška. A moje dílo je hotové. Mňau, jak se vám to líbí? To je lahodný jogurt. A právě z něho budu dělat svá vajíčka. Budu to mít nejoriginálnější, protože moje vajíčka budou ve formě desertu. Bílek je jogurt a žloutek jsou sladké, konzervované broskve. Musím kousek ochutnat. Mňam, to je dobrůtka. Tak, tohle dám sem. Ještě jedno. A voila. Vypadá to jako opravdu míchaná vajíčka. Ale prosím tě, ty jsi úplný amatér. Já udělám opravdu vajíčka se zeleninkou. Na to potřebuji nejen vejce, ale i zeleninku. Pro začátek nastrhám mrkev rovnou do vajíčka. Dále vzniknou směs vyluju na plech a upeču. Bude to základem pro mé míchaná vajíčka. Tak, už se to zapeklo. A teď to musím srolovat. Tak, bude se hezká rolátka. Kterou srchu posypu sírem. Čím více síra, tím líp. Hotovo, jak se vám to líbí? Myslím, že to vypadá fakt lahodně. Bellissimo. Wow, souhlasím. Stop, kde je můj jogurt? Myslím, že jim do toho snědlo. Stop, tě prozradili, kocoure. Nestydíš se? Mňau, nevím, o čem mluvíš.
Mám hlad, dejte to už sem. Ano, jasně, dobrou chuť. No, konečně. Ty tohle prála hodně. A to je kocourek, to je roste milý. A tohle co jako? Chlo, to si dělá ty? Proč tady jsou jenom žloutky? No dobrá, ochutnám to. Možná to bude dobrý. Tak to je broskev. No, nic moc. Čekala jsem víc. A tohle hlad vypadá moc hezky. Šéf tam dal hodně síru. A ten mám moc ráda. Tak, kousek ochutnám. To je dobrý. Vynikající. A teď ochutnám tuhle roztomilou kočičku. Vypadá moc lahodně. A jaká si chutná? Tyjo, to je tak vynikající. Kocourku, vyhráváš. Moc mi to chutnalo. Ne, jak je to možné? Porazil mě kocour? To se není pravda. Mňau, protože jsem tu jediný skutečný kuchař. Mňau.